Jo, o tomhle jsem mluvil, to určitě budu chtít zkusit. To nevím, jestli budem hrát za toho Douda. Pokud si zpřístupníš režim s novou obtížností, okamžitě se ti tato skutečnost uloží do uživatelského nastavení. The Knife of Dunwell. Nová hra. Středně náročný zážitek, nepřátelé způsobují větší zranění a jsou bystřejší. Budeme hrát za toho Douda. Vytvořením nové hry se přepíší předchozí alba bla, no. Dunwell Tower, aha! Na tvůj čin nelze zapomenout. Vražda se zrovna o předání její dcery Emily Lordu Regentovi tě neustále pronásleduje. One more job shouldn't have mattered. I'd killed nobles before. You could float a whaling ship on the highborn blood I've spilled. Another noble steps in to replace the last one. All equally corrupt. Why should an empress be different? But she was. I watched her bodyguard's face as they took him away. Dead eyes. I knew I'd pay for this one. Maybe I deserved to. A storm was coming that would shake apart everything I'd built. No! Get away from her! Corvo! Mommy! Uh-huh. Taky něco fiťáčkujeme tady panem Dodem a on má pohlednici, co ty? A teleport na blízko. To je klasický mžik s tím, že jemu se ještě zastaví čas nebo zpomalí. Wow. Zabl si, zabl si, zabl si. Jdu si to zahrát. Jako, já jsem nad tím i přemýšlel, ale pak mě napadlo, že prostě já jsem si myslel, jako, že nikdo z vás to asi mít nebude. Schopnost mžik. Bez povšimnutí se rychle pohybuj z místa na místo. Můžeš se pohybovat horizontálně a vertikálně. Vířit na řízi, jasný, jasný, jasný. Jasný, jasný. Aha, jo, jo. No a jakoby, já jsem se chtěl ještě na něco podívat, jestli úplně tady... Tady asi úplně nemusíme už jet, jakože to. Tady pojedeme normálně killer, normálně budeme zabít o 106 tady za toho, tady si to užijeme. Jsme už v základní hru nedohráli to. Tak tady si to užijeme, akorát to přepíšu v tom. Jdeme bez zabíjení. Sleep day. Kill. Jenom oslíkej dáme, to je jedno. Já nevím, co může mít za schopnosti, můžeme se podívat rovnou. Magický pouto, podíl se o své schopnosti s ostatními zabijáky. Na první úrovni budou moci tví spolubojovníci využít dovednosti mžik a vitalita. To jim umožní se teleportovat a zvyšovat si zdraví. Na druhé úrovni se mohou zabít tvý schopnosti přitažení, zakřivení časového stínové zabití.
Mocí přitažení se budou v úlohy oboje přitahovat nepřátelé k sobě, když aktivuješ vlastní zakřivení času, pohybují se zabijáci normální rychlostí. V případě stínového zabití se zabití nepřátelé promění v prach a nezanechají po sobě tělo. Tato dovednost má význam jen v případě, že již máš schopnost, o kterých se chceš svým podělit se zakoupení toto úrovně magického pouta, tedy vyčkej, až budeš mít všechny příslušné dovednosti. Jasný, no. Povolat zabijáka. Přivání neskušeného zabijáka, který bude bojovat po tvém boku. Možný je vidět ve tmě a odhalit za změnu užitečného předmětu, tak spotřebíš za změnu a to včetně jejich zorného pole. Názorně dokonce i zvuk, který vydáváš. Tohle určitě budu chtít, i když jakoby ten k tomu, že budeme fightit, tak by to asi nebylo úplně nutný. Tohle nice, určitě tu hbitost budu chtít taky vzít. Tu vitalitu hlavně vzhledem k tomu, že budeme zabíjet. A tady už nejsou ale tuty, tady už nejsou amulety kostěný. Dowd, my old friend. It's been a long while, but you've got my interest again. How the years pass and the bodies fall. Did you know that there are only 8 like you in the world, bearing my mark? I'm here because you're right. The Empress was different. This time, you can't just fade away into the shadows. There will be consequences. Your story is close to ending, and even you can't escape it. But what ending will you make for yourself? I'm here to give you one last gift, Dowd. It's a mystery. One that starts with a name. Delilah. Delilah? Celkem pěkné jméno. Nešel jsem spát. For 6 months, the city writhed and changed. For 6 months, I tried to forget what I'd done to the Empress and her little girl. But there was no forgetting. I needed to find my next move. But all I had was that name, Delilah. Who was she? A threat? Oh, an ally? Word came from my second in command, Billy Lurk. In a house built on secrets. Lurk was especially good at uncovering them. There was a ship called the Delilah that hunted whales for Bundry Rothwild. A former deckhand who'd made good. Now he owned a slaughterhouse and he ran his workers like a prison gang. A ship named Delilah. It could be a coincidence, but it's not. In Dunwall, things are always tangled up like a bag of snakes. To by Dowd, můžeš před každou misí využívat celou síť špionů a skorumpovaných obchodníků k nákupu vybavení a vylepšení. Můžeš si také zaplatit za speciální služby. Tyto služby mají během misí různé dopady, jako například poskytnutí přístupu k úkrytům, vybavení či odhalení tajných informací. Okay. Já jsem omylem něco koupil. Nesmrtící granát, který na určitou dobu vyřadí protivníky z boje. Služby. Kód k trezoru.
Ukradená runa. Přesnost zápěstní kuše, dostřel zápěstní kuše. Ale tady má kostěný amulety. Tak trošku nechápu teďkon. Začít misi. Dowd, you're here. I got bored, so I started without you. Turns out we're here on the perfect day. There's a strike at the plant, and it's no wonder. Rothwild runs this place like a prison. The stupid workers can't even get in without a time card. When the strike started, the butchers confiscated all the cards they could find. They've given the City Watch free rein to use force. If you ever wondered why I wanted out of the slums, here's your answer. There'll be other ways in, I'm sure of it. You don't mind if I tag along, right? Just to keep an old man safe. One last thing. I found something for you. I know you collect these. I'll be on the rooftops till you need me. Můžu ji vidět, i když šla na ty střechy. You have to give me back my time card. I can't get back in. You had no right to take it. Try and get past me, and I'll see you swinging from a meat hook. Go home, mister. Orders are to confiscate those cards, no exceptions. I hope you die weeping, all of you. I hope the plague gets you. No jako by ten myšik, ale ty vole, to jsou 4 runy. Počkej. Já si to musím trošku tady přeštelovat. Protože... Blablabla. Já nemám srdíčko! Najdi přístupovou kartu, získej runu z udržbářského tunelu na jatkách. Já nevím, co si můžu dovolit. What the fuck, to je strašně krátký. Asi si úplně dovolit nemůžu, no. I pane. It's no use asking me anything. They've got my time card. I can't even get in to pick up my things. Anyone who knows anything's locked up down by the docks. I should have been with them. No, vod to už nějako viděl. All these rats calling all over everything. Jako úplně, že bych na sebe chtěl jako upozorňovat, to zase asi ne. Jeho nevidím?
Ale tam je kostěný amulet. Wait. Umři třeba. Já nevidím přes zeď, to se mi vůbec nelíbí. Počkej, ale bude, funguje to? Find you, it's going to be tady jako schovával tu lehký jako stín. Padou, protože utrpíš menší zranění, to je nice. A vůbec jako, já jsem říkal, že teď budu zabíjet. Tak tady máš dáreček, ty. Ahaha, blbečku. Ty vole, kolik jich tam vyběhlo. A i alarm pustil. Já úplně nevím, jestli tady má nějaký dopadek to zabíjení nebo ne, tady v tom jakoby. Tak vemu si to je příběh. Úplně ne. Kámo. Okay. Tady takhle krásně proběhnout, jo. Někdo se nám tu potuluje. To si sakra piš, že jo. Je to mi tam dali jako na schvál, tohle, tohle. Hlavní vchod. Tam je runa. Mě trošku deptá, že nevidím. Tichý zabití, normálně se mu ustřelil hlavu. Jo. Sakra. Přeš kombinace.
After this morning, we're taking away time cards on site. Nobody gets in or out without those things. The message. Když už jsme u toho... Šla z něj sebrat šipka z tohohle? Bude totální masakr tady za toho, ty vole. Tam máš. I'm gonna find you, wherever you are. Go, holiday. Mám vylíst? By se ti líbilo, viď? Yeah. Oh my god, ono to má hajit takovýhle věci. Ale já bych třeba si vzal tu šipku zpátky. Kurně, takhle ne. Jako ten kombat není úplně jednoduchý. A co já se... Vzhledem k tomu, že já jsem si ho vůbec neužil. Vzhledem k tomu, že jsme vůbec nebojovali. Aha. Jo. Tak jdeme odsud znovu, ok. Ty kurva děláš, týpku, ty vole? To je obří. Co jsi? You're Dowd. Dowd. Shit, I hope you ain't here for me. I'm just a little fish in a big pond. I want to know about a ship. The Delilah. Yeah, I heard of it. Listen, maybe we can help each other out. I work for a very rich man who's keen on seeing Rothwild's business go belly up. This whole business with the strike, our doing. We got a mole on the inside, a lady pretending to run the labor crews, a real talent. She could lie straight to the high overseer's face and get away with it. We were supposed to meet up last night. I've been spying on the place all day, waiting to hear word. Only I haven't seen or heard a peep. I was about to shove off. If you're here to make a little mayhem, anyway, maybe you could find her. If she's still alive, she'd be able to get you everything you need to know about that ship. No question. And a substantial reward besides. Her name's Abigail Ames. Okay. Strašně mi někoho připomíná ten jeho hlas. Jo. Nemůžu si pomoct, jako.
Jak řekl úplně to Doubt. Počkej, wait, on nejde až sem? Tak to mě po... No jako, každopádně já nemůžu tam tudy, že jo? Mě to trochu zesmaželo, uj. Ty tam mrtvola. Dejte mi moment, já si musím fakt nutně skočit na záchod. Já jsem tu. No to vypadá, že tady jsme to jakoby vybílili asi, ne? Tak nějak v uvozovkách teda. Nemáme prázdný. Je jich tady nějak moc. Se chtělo tam dovnitř, jsem to vypadalo celkem cool. An intruder has been seen on the slaughterhouse grounds. The slaughterhouse butchers are locking workers in the pump control station by the docks. If you could get in there, I bet the workers would tell you just about anything you wanted to know. A je fuč, ty vole. Najdi přístupovou kartu. A potřebuji ty karty. Hej, ty tam. Máš nějaký karty? Jejda. To ty karty. A, tam je něco. To fakt musí mít pešky jako.
Wait, what? To máme nádrž. Nevím na co, nevím co to udělá, ale potřebujeme nádrž. Možná teď ani nebudu potřebovat kartu. Koupit nádka, OK. Bez karet. Bože, jsem se jí lek, ty vole. He's probably close to his office. We should start there. Prostě někam zí. Jo, já jsem zase udělal blbost, že jsem to tam neprozkoumal pořádně, no, takže jsem tam nechal to. Wo. Že jsem tam nechal ten amulet venku. Jsem asi úplně nedomyslel. Schopnosti, kolik mám? Já bych chtěl nejdřív ten mžik, ale než si vylepšíme toto. Jejda. Nic nevidíš, kámo. Já jsem se tady nějako fuck upnul. Lehce. Zahovada, ty vole. Oni ho zabili? Watch your men, you'll collect your bonuses at sundown in my offices. Well done, my lords. The rest of you piss off. Rest of you piss off. Nic ty neviděl. So, what do those idiots want anyway? Well, they think they don't get treated fairly because they can get fired for refusing to do dangerous. What? What dangerous work? We
We're the ones that do the dirty stuff around here. Maybe we need to be organizing, huh? Hey, that's not funny. You say weekend even as a joke, and you're whale meat. Yeah, sure. I'm just saying. Stop listening in on that Abigail Ames tricky talk. She'll corrupt you. No, no. My head's clear. I know what side my bread's buttered on. I'll be glad when I get the order to get rid of her. It's only a matter of time. Okay. No. Tím pádem si můžeme vylepšit už mžik na dvojku. Prudký pohyb před na další zános, pokud se přetíření nepohybuje, ještě se zastaví. No jestli, no. A jako, no to vypadá, že to asi nebude zas tak o moc dál, jako to bylo předtím. Ta korva, ale... Myslím, že by se to mohlo dát jako nějak. Tam je další runa. To all striking laborers, my generous offer stands. Half pay and a dozen lashes. Why did we just kill her? Drop her into the cannery. No one ever knows. You don't think Bundry knows you'd be a martyr? Nechtěl. Bože, on to má zase v sejfu, ty vole. Ježiši Maria. Nemůžu po ní chodit. Oh. Oh god, ty vole, lol. Neobří byl rybě, ty vole. Hey, I heard the royal protector busted out of Coleridge. Think we could take him? If I say yes, you have closed your trap. Nefunguje to. Ať to má dělat, co to má dělat, tak to, aha. To bude chtít tady něco tuto naplnit.
tady jedna. Další. Ježišmarja. Vůbec nic. Nic si neviděl. The power system in there looks like it will put down that whale in an instant. I almost think you should. I know they're just beasts, but no. Na tom pracuje paní. Nevím, co z toho budeš mít, ale já jsem chtěl vidět, co to udělá, no. Já jsem tím docílil jako. Jo. Prostě jsem jí zabil akorát. No počkej, jako jsem úplně nepotřebuji, spíš na druhou stranu. To vypadá, že by teoreticky něco ani mohlo být. Jasné. To se mi strašně líbí, takhle. Super. Jo, jo. What? Jejda. Wait, what? Aha, on je tam nahoře, vole. Kuiiii. Asi nechce člověk koupat. Aha. Silné paže. Není rychlejší, ne, že by škrcení ho dalo ještě nějak používat. Že jsme se užili až. Já jsem přímo tady. Jo. Teď jeba.
Jo. Jako zrovna s tímhle tím se mi fakt fightit nechce, ty vole, bez toho. Jo, tady tudy jsem vlastně vylez nějakou haluzí. Wait, what the fuck? Máš tu pilu svoji, vole. Jí ukradnu. Nemáš. Vyzvěla. Out of order. Nevěřím, doháje. Zabij jak mrchožeru, to jsou úplně stejný kostěný amulety jak předtím. Bylo. Já nechci do školy. Mami, já nechci do školy. Pak je tady jenom takový to, počkej, ale oh wait, já tam vlastně chci. Já tam vlastně chci, ale nechci. Tak určitě jsem, ty vole, oh my god. To mě docela jako ojebal. Ale kolik vás tady je, vole, v té firmě? Jo. To je pure rakovina. A v kolik přijdeš? Do 6 mám dneska, oh shit. Ale už ožerou, už ožerou. Už se žrali, ty vole, úplně.
úplně. Ale vtipný je, že oni ho sice sežrali, ale zmizeli, nejsou prostě nikde. Máš po prdeli. Jo, to má ten v tom volá toto. Takže ty jeden. Kudy jsem to tam lezl za tebou nahoru? Jeden zbytečně bohatý. Aha. Nevím, že to je prostě ten vole, no. Nevím tam. Že prostě nemám ten kód. Já myslím, že to je ten kód. Kód, co si musím koupit. Nebo co jsem si musel na začátku koupit. To tak viděl, jako že tady asi nic jiného nevymyslím. Vysletní buntryho Rothwilda. Já ho měl jenom mráčit. Tak ho teda jenom omráčím, no. Já jsem to nevěděl. Už je omráčenej. Easy. He's still breathing. I assume that's on purpose. A co ty? Well, Dowd, what do you want with me? I'm not here for you. I'm here to learn about a ship called the Delilah. Did the Lord Regent send you? That old fool, Hiram Burrows. I know all about the Delilah. All of it. And I can give you exactly what you want. Please do. Not so fast. I need something from you in exchange. That's what I thought. What? We're both professionals, Mr. Dowd. I was hired to get these gutless workers striking, which I did very nicely. And then destroy the slaughterhouse itself. That's where I got caught. And that's where I need your help. How? The whale oil in those tanks out there is enough to destroy this entire place. The important industrial bits, especially. Just open all the valves at once to let the oil start flowing. The pressure will go out of control and... boom. What about the people inside? Growing a conscience? The factory workers are already out. My boss will hire them on, in better conditions than they'd ever see here. Not the butchers, though. They can die screaming for all I care. Don't try and con me. Wouldn't dream of it. Here's the key. Don't get caught. You take care of the slaughterhouse, and I'll tell you everything I know about the Delilah. You know, I could put you in Rothwild's interrogation chair myself. I should bargain with you. Because it's a long and messy solution. And I'm gambling you're not the kind of man who likes that. Make a deal with me, and I can tell you what you want, and pay you for your trouble. I'll consider it. Mám takový pocit, že jedinej Zul je tady ona. Během jednoho týdne bylo nahlášeno 5 zraní, z toho 2 skončila úmrtím. Zkusíme kód 152. Tohle žebráka zatím mám s sebou.
Jako jo, no, 1-5-2 to bylo, že jo. Kdyby si to dal jako kód od sejfu, to se mi nějak, no, nezdá. Always. Ježišmarja, on tady ještě někdo je. Ale no tak. Jasně, že to byly jenom krysy. Takový zajímavý Spider-Man krysy, víš? Tady někde byl jeden. To jsou ty, jak se mi tady to přelezl zrovna, potichoučku, potichu, doufám, že... Doufám, že mi ho tam sežerou krysy, tyvo, když jsem ho tam tak pohodil. To nebylo asi úplně smart. Jo, ty budeš. Ona nás tady zavřela. Ona mě tady s ním doma je zamkla. To mi nemůžeš umístit skoro kamkoliv, mají nepří odpověď zase nejsilný elektrický bohnes, bude po něm nic než popel. To zní nice. Víš, že se na druhou stranu asi ani moc ne. What do you want to know that's worth crossing a man like me? I want to know about a ship named Delilah. What's behind the name? Choke on your own spit. Ha! Jsi granát pod nohy nebo něco takového třeba. Putting me to the question? Who is Delilah? Ha! Think I'll give up a friend at the first tickle? That's the kind of thing I pay your sister for down at the Golden Cat. Tak, po druhé. You through your own factory. See if we can get oil out of your blubber. You know your work, I'll give you that. We can talk this out like businessmen. Why did you name it Delilah? What do you care? And it wasn't me. The previous owner named it after some sweetheart as a painter. Piss off! Who was the previous owner? Barrister Tibbs, all right? He told me the story. Delilah was a woman. Grew up working in Dunwall Tower, and got kicked out, became a painter. Funny airs, like proud. But it was worse than that. He couldn't think of anything else, just her. She whirled into his mind somehow. He built that ship for her, and a lot more. Gave her half his fortune. Then he got scared. Came to me afraid. Man like that. Wanted to dump the ship, and I
needed a business partner, so we made a deal. Meant to change the name. Wish I'd done it. I hope that was satisfying. Here's the room key. When you're ready to go. Sir, earlier I spotted crates bound for the most remote corner of the Empire. Might be worth stuffing him in one, just to tie things off. He doesn't seem the type to forgive, of course. Why go through all the trouble, when a blade to the neck would accomplish the same thing? Příprav Rozvilda do bedny. No jasný, kdybych to chtěl hrát. Nech ho na židli, děkuju. Já si s ním ještě tady pohraju. You better throw that switch again. If you leave me alive in this chair, I'll be coming after you. You hear me? I'll see you flayed alive. Nenechám ho žít. Je po něm. Já potřeboval si to jako 100%, víš? Třeba jen pojistit. Takzvaně. Počkej, já už to ani nemusím teda teďkon o to odpalovat a já to tady chci ale odpálit. Já to chci odpálit, halo? Anele? Cože? No někde tady by to mělo jít, ale co já vím jak a proč, já myslím, že jsem si to už posral. Jsem si měl vybrat buď to nebo to. Nevím už, kde tady by to možná, jako, já už nevím, jako, někde tady to bylo, ale co já vím, kde přesně. Proto to je někde tady u těch píčovol. Píčo, vole, mrdat, že jo, no, jasný. Ale tak ono už mi to neukazuje, to už se podle mě to je... To je balo. Najednou tam jsou. Víš, já už musím uniknout akorát, já už nepotřebuji nic víc. Se mu tam ta hlava napíchla nahoru. Juhu. Vůbec neví. Neúplně. Kam se spoděl? Jo. Skimmers like you, always sneaking and snooping. Quit hiding. Ahoj. Tady máš jednu díku do temene, nebo jak se tomu říká, to temeno, vemeno, asi ne, no. Ahoj, pane Forgeleone.
Je to šipko, když by si měl mít zezadu v hlavě. Wo. A má tu hlavu jakou hnusnou. Po co on kurva jde? Já jsem vlastně tam najoloval jak Zulul. Si vzpomínám. Ale oni mě tam asi jako nenechajou. Bílý je Lurkererová. Fucking skamás. Jo. Ocasové ty vole. Oni. Tady to jsou takový kundy skurvený. Aha, ok. Tady je nějak moc. Ujojojojojojojoj. Něco se dojebalo. Voj. What the fuck? Rip? Little rip.